Českou republiku by mohla velmi brzy zaplavit dieselová auta z Německa. Jejich prodej tam totiž prudce klesá stejně jako v celé západní Evropě. A tak hrozí, že nechtěná auta začnou přes naše území proudit na východ. Obavy o budoucnost dieselových aut v Německu podpořilo i nedávné rozhodnutí správního soudu v Lipsku, podle kterého by takovým vozidlům mohla některá města i zakázat vjezd. V Německu je 15,5 milionu naftových vozidel, z toho 12,5 milionu jich nesplňuje poslední emisní limity. Podle odborníků by se nechtěná auta mohla přeprodávat na východ, tedy i do Česka. O tyto vozy bude určitě minimální zájem na německém trhu, rakouském, francouzském. Ten tlak na to zbavovat těch starších dieselů určitě bude velký. Jenže české bazary jsou už teď plné naftáků, které nikdo nechce. Zákazníci prý už přibližně rok sahají raději po benzínových autech. V dnešní době spíše rozhoduje cena vozidla, v jakým je to stavu, jo, ale u těch novějších spíše preferují benzín. Že by se ale němečtí řidiči začali hromadně zbavovat všech naftových vozidel, se neočekává. Zájem o ně začal upadat už před několika lety, kdy Německo zavedlo emisní zóny. Nebude vůbec nic převratného, jejich majitelé s nimi budou dál jezdit. Povětšinou do centra stejně využívali městskou hromadnou dopravu. Navíc už dlouhou dobu platí různá emisní opatření, jsou to takové ty zelené pakety. Z našeho pohledu tento krok Německa riziko nepředstavuje. Znamená to, že by ta dieselová auta splňující nižší emisní normy nemohla být v Německu provozována. Diesely jsou už delší dobu ležáky i v německých autobazarech. Prodávají se prý jen výjimečně. Naftových automobilů máme v nabídce hodně. Je pravdou, že nejsou příliš vyhledávané. Podle některých odhadů by nechtěná naftová vozidla mohla přes Česko proudit dál na východ, kde je o ně stále zájem. Martin Kočárek, Televize Nova.